Dnes jsme se přišli podívat do malé tělocvičny druhé základní školy v Jungmannově ulici. A to proto, že zde probíhá žákovský turnaj ve stolním tenise. Já mám u mikrofonu předsedu klubu stolních tenistů v Roudnici nad Labem. Dobrý den. Jak si vede stolní tenis v Roudnici? No, myslím si, že stolní tenis si vede poměrně dobře vzhledem k podmínkám, které máme a počtem dětí, které se zúčastňují, tak ta situace je, dalo by se říct, 50%. Dá se říct, stabilizovaná, ještě neumíráte. Nicméně vy jste mi mimo kameru řekl, že to není úplně jednoduché, že v podstatě se parete trošičku s tím místem, které máte, a hlavně s časem, kdy máte k dispozici to místo. Ano, to je pravda. Nám v podstatě pro další rozvoj chybí především stálá herna. Protože tady na druhé základní škole musím zdůraznit, že s nimi vycházíme velmi dobře. Máme podmínky takové, že vlastně tu tělocvičnu nebo hernu, když to tak nazvu, máme pronajatou vždycky na odpoledne od těch 16:30 do řekněme 20 hodin. Musíme stoly stavět na začátku, protože ta tělocvična je využívána pro školní výuku. Takže vlastně i ty stoly trpí svým způsobem? Samozřejmě, a bohužel teda, když jeden stůl stojí kolem 20 000, tak to není levná záležitost. A pak tady samozřejmě je musíme opět uklidit a to přináší komplikace především pro nás i pro ty děti, které přijdou jako první, protože ty vzhledem k váze toho stolu musí se snažit, aby ho postavili, což někdy nezvládnou. Není to vždy jednoduché. Vy jste zmiňoval, že byste uvítal i to navštívit třeba ten prostor té herny v době, kdy je třeba škola, aby si to děti mohly vyzkoušet a tím vlastně posílit nábor. Rádi bychom nabídli tady tu možnost, aby sem chodili školy, ale protože ta herna je vlastně dopoledne obsazena místními žáky nebo žáky této školy, tak je ta situace problematická. Ale to se asi těžko dá řešit. Každopádně ale máte pocit, že se blízká na lepší časy, anebo jste to v podstatě se s tím smířili? No, nesmířili jsme se s tím, ale v dohledné době se na lepší časy asi blízká nebude. Kontaktoval jsem radnici, která mi se snažili víc stříct, ale prostory, které nám byly nabízeny, bohužel pro naše potřeby nevyhovují, protože máme specifické podmínky, které musíme splnit, abychom tady mohli hrát, případně i vyšší soutěž jako liga. Když se vrátím tedy k vašemu klubu, kolik máte členů? Tak celkem máme přes kolem 50 členů, z toho 20 dětí, nebo dětí, spíš se je to mládež, od věku nějakých 9 let do 17. Hrají tady ty žákovské turnaje? Žákovské turnaje tady se provozují, teď je to teda takový předvánoční turnaj pro děti a některý z těch mládežníků, když to tak řeknu, už hrají poměrně vysokou soutěž divizi, což na Roudnici je docela dobrá. U sportu zmiňujeme, že je vždy potřeba podpory rodičů. Platí to i ve stolním tenise? Především. Pokud rodiče nemají zájem, že sem dají dítě jako na odložení, přivedou ho a pak si ho zase odvedou, protože... Nejste školka tedy? Tak, nejsme žádná družina, tak ty děti to za chvilku přestane bavit, musí ty děti mít zájem. Cítí podporu rodiny. Tak. A je to i na těch dětech vidět, že prostě když mají zájem, tak jdou nahoru, rostou a dokážou docela dobré výsledky během několika málo let. Máte, jak se říká, prolustrované rodiče, jsou to většinou sportovci, anebo jsou to lidé, jak se říká, i z jiných zájmových oborů? No, asi ze zkušenosti sám víte, že to musí být především v jádru sportovci, ať už fotbalisti, nebo jakýkoliv... Minimálně mentálně sportovci. Tak, anebo aspoň tak sledovatele sportu. Tak, ale jako musí mít zájem, aby ty děti přivedly tady k tomu. Jak moc je tento sport náročný finančně, dejme tomu? No, finančně, dalo by se říct, že finanční nároky jsou minimální. Vybíráme pro děti roční příspěvek 1000 korun a pak pálku, která stojí kolem 1000 korun, a to je všechno v podstatě. V porovnání třeba s hokejem samozřejmě neporovnatelné. To je nesrovnatelné, samozřejmě, to je...
ani s velkým tenisem, kde se platí příspěvky řádově vyšší. No. Tak ty tu mám jednoho z rodičů, dobrý den, vy tu máte koho? Dobrý den, mám tady dceru Markétu. Můžete prozradit, jak dlouho vlastně hodíte dceru do pingpongu? Začala už před rokem, takže teď je to asi rok a čtvrt, co hraje. Já na vás trošku tuším, vy to máte v rodině, je to tak? Ano, otec je součástí asi toho vedoucího týmu pingpongu, bratr hrál taky závodně a já teda jenom na zahradě, jak jsem běhala kolem stolu. Vy jste byla donucena? Ne, mě to bavilo, ale nedonutili mě, abych hrála v herně, já jsem hrála volejbal. Jak to děvčeti jde, jak jí to baví? No, myslím si, že ještě úplně nechytla ten největší zápal, ale možná právě ten dnešní turnaj jí nastartuje, přesně tak. Teďko vlastně je zrovna tamhle v kole, koukám, jak hraje. Kolik vlastně zápasů dneska děti hrajou? Je jich po pěti ve dvou skupinách, to znamená, každé dítě hraje 4 zápasy. Je tu poměrně dost rodičů, to je každou hodinu, když se hraje tolik rodičů? Ne, je to naprostá výjimka, že se přišli podívat na turnaj, jinak jenom přivedou děti, pak málo kdy tady zůstávají. U vás mívá službu dědeček, jestli se nepletu? Ano, dědeček právě zajišťuje veškeré aktivity kolem dceřina Pinchesu, což je pro nás velká výhoda. Takže vy dneska vlastně jdete jenom zkontrolovat výsledky toho snažení. Děda jí celý rok dělal sparring partnera, protože na začátku děti nedokážou hrát, že dva začátečníci spolu si nezahrajou, takže to měl celý rok na starosti. Ona, občas jsem si teda přišla zahrát i já, ale musím se pochlubit, pořád ještě porážím. Dobře, tak já nevím, jestli vám mám přát, abyste to vydržela, abyste byla pořád lepší, anebo aby byla lepší dcera. Já si přála, aby právě co nejdřív začala vyhrávat ona. Takže předsevzetí do příštího roku, ať to jde dceři líp, ať vás poráží. Určitě, ať mě brzo porazí. Krásné svátky, děkuju. Děkuju vám taky. Jak pak se jmenuješ? Anastasie Řezáčová. A jak dlouho už tady hraješ? Měsíc asi. Jak tě to baví? Baví. Baví? Napsala jsi si Ježíškovi volnou raketu? Já už mám novou raketu. Tak aspoň o pingpongový míček. Ty mám taky. Ty už všechno máš? Jo. O co jsi si napsal Ježíškovi? O tablet, o sluchátka, o novou tašku do školy, o desky, o knížku o pravěku a překvapení. A s tím se dá taky hrát pingpong? Ne. A hraješ pingpong ráda? Jo. Co je tvůj cíl, čím by si chtěla postoupit někam dál, co je tvoje meta, kam by si se chtěla dostat s pingpongem? No. Aspoň dneska na tom turnaji třeba. No, na první místo. Ty bys chtěla být dneska první a budeš první? To nevím. A kolik máš před sebou ještě zápasů? Kolik jich máš odehraných? 3. A čekají tě ještě? 2, 3, 4? 5 asi. 1 asi. Celkem 5, jo? Hele, tak ti držím palec, aby ti to vyšlo a pod tím stromečkem, tak ať tam najdeš, co jsi chtěla. Ahoj. Tak tedy v případě, že nás teď momentálně sleduje někdo, kdo je podporovatelem sportu chtivých dětí a chtěl by se zapojit nějakým způsobem, kdy a kde vás najde a jak se má přihlásit? Tak najde nás tady vždycky v pondělí od 5:30 do 6, kdy je trénink dětí a ve čtvrtek ve stejném čase. A nebo máme ještě svoje stránky www.ttcroudnice.webnot.cz, kde jsou uvedené kontakty jednak na předsedu a členy výboru, takže není problém nás kontaktovat. Takže veškeré kontaktní informace na webu. Máme před sebou nový rok, tak já vám popřeju, aby v tom novém roce vám to všem šlapalo lépe než v tom současném, aby se k vám mladí lidé hlásili. No, tak to děkuju za přání a já doufám, že noví žáci a rodiče s novými žáky se na nás přijdou podívat a budou vítáni. Zároveň teda při té příležitosti příjemné vánoční svátky a hodně zdraví a obvyklé přání, které s touto krásnou dobou souvisí. Díky, mějte se krásně, naschledanou. Naschledanou.